Dámy a pánové, naším dalším hostem je Evžen Korec. Evžen Korec, to je tak pestrá a hyperaktivní osobnost, že jsem si říkal, že já to nebudu vyjmenovávat. K tomu psovi se za chvilku dostaneme, to je unikátní příběh, ale Evžen Korec, a teď mě když tak opravte, molekulární biolog a genetik, ano. Spoluautor 11 patentů, od roku 92 podnikatel, generální ředitel a představenstva majitel společnosti Ecospol, developerské, na byty pro ty, co chtějí mít svoje byty. A staví nejvíc bytů v Praze. Majitel a ředitel zoologické zahrady Tábor. Ano. To tak. Předseda Cane Corso klubu České republiky. Ano. Cane Corso je... Cane Corso, ano, to je toto štěně. Ale ten? No to by mohlo stačit, ne? Na jednoho pána. Tak. Jsem se díval jenom, co tam je. Knížky, ne? Knížky. No, děkuju moc, krát jsem měl málo. To jsou knížky, které píšu já se svým týmem. Aha, to... jak chráníme ohrožené druhy. Aha, děkuju moc krát. Chov psů, příručka, no tak to chápu, v tom byste odborník. A jak prodloužit život vašeho psa? No, začneme tím, jak vzniknul život tohohle psa. Tak aristokrat. Korec Korzo je první klonovaný pes ve střední Evropě. Ano. Začal tím, že... Ve střední Evropě, oni v Británii nebo někde už klonovali předtím. V jižní Evropě, v severní Evropě se už klonovalo. Jo, takže ale ve střední Evropě... Ve střední Evropě má absolutní primát. Ano. Jak je starý? V současné době jsou mu 4 měsíce. 4 měsíce. Prosím vás, to klonování to je docela komplikovaný pořád, ne? Komplikovaný. Čili vy jste měl jeho předchůdce. Ano. To byl pes? To byl jeden z nejlepších evropských psů, aristokrat Korec Korzo, který byl mezinárodní šampion, šampion tří zemí, vítěz speciální výstavy při světové výstavě, na vlastní světové výstavě, druhý v třídě šampionů, což je nejsilněji obsazená třída. Byl to významný evropský plemeník, 80 štěňat. Prosím vás. Po několika zemích Evropy. Jsem až zazáviděl. Nemyslím celou tu kariéru, ty vyznamenání. No, to je úžasné. A jak jste zařídil, aby byl naklonovaný? Jako když bych se zeptal z hlediska realizace toho klonování. Tak, není to vůbec jednoduché, když to jednodušeji připadá. Tak první se musí zajistit, že pokud uhyne pes, tak do 12 hodin je potřeba, aby vzorek kůže se dostal do laboratoře, kde se udělá tkáňová kultura. Takže vlastní klonování v současné době nejvyspělejší je v Americe, ale tam... Poslat tkáňovou kulturu, tam poslat kůži je problematické, že 12 hodin se nemusí stihnout. Takže první, co se dělalo, tak v jedné laboratoři v Anglii se udělala tkáňová kultura, ta se namnožila, zamrazila u tekutého dusíku, poslala do Spojených států a tam proběhlo vlastní klonování. Aha. Ten princip toho klonování, když řeknu hodně zjednodušeně, je, že se víme ze zárodečné buňky vajíčka se vyjme jádro, které obsahuje genetickou informaci, chromozomy a nahradí se jádrem buňky kůže. No a potom, když se to podaří, dojde k nidaci vajíčka a vývoji plodu, tak se vyvine klon zcela identický jedinec tomu původnímu. No počkejte, zcela identický a povahově ne. Povahově bude taky zcela identický za předpokladu, že bude mít stejné podmínky. Jo. No. No a teďko počkejte, vy jste říkal, tak to musel do Anglie, tam se to zamrazilo dusíkem nebo tam co? Se udělala tkáňová kultura, tam se udělala ta se zamrazila v dusíku. Ta se zamrazila v dusíku, pak se to poslalo do Ameriky. Ano. A v Americe to nějakou dobu čekalo nebo hned začalo? Tam se rozmrazila, nějakou dobu se čekalo v okamžiku, když musí se najít vhodná náhradní matka. No právě. Jo, s tím, že nemusí to být Cane Corso, ale musí to být fena stejné, podobné velikosti.
To nemusí být ani... Nemusí. Ta rasa? Ne. Nemusí, protože jde o... Čili můžu mít nějakou klonovací jezevčici a přes tuto dělat? No, jezevčíka bych tam... Paško, pojď se, máme tady mláďata. Jezevčíka bych tam nedával, jako můžeme tam dát psi takový ty větší velikosti. No, ale... jako psi, aby tam byla... No, může to být, jako mohl by to být třeba už i ovčák. Jo. Hm. Samozřejmě je lepší, pokud je to Cane Corso, ale jako... Ano. No dobře, takže to se vlastně pak udělal. Tak ono to něco stálo v těch Spojených státech, ne? Tak to klonování není levnou záležitostí. No 50 tisíc dolarů? Výtečně. Máte to sestudovaný úplně perfektně. No, o tom uvažu. Vy to říkáte jako vtip, ale potom se sem... Ne, ne, já to chci s dětma, no. Ale 50 tisíc dolarů, že jo? No, ale když si to říkáte jako vtip, ale po tom, co se ta zpráva medializovala, tak minimálně 20 zájemců se mi ozvalo, jestli bylo možné po úmrtí jejich psa, tak ho naklonovat. Takže... No to chápu, protože tam je silná ta citová vazba, oni se vlastně doufají, těšejí, radujou, že budou mít to samé. Je to tak, no. No dobře, teďko, on je jak starý teda? 4 měsíce. 4 měsíce, to je mládě, to je opravdu štěně, že jo? No, a oni pak jsou velký? No, potom jsou velký. Pak my tady máme možná jestli nějaký... Jestli bychom mohli možná promítnout. My tady máme video jak taky, vypadá potom, jak se vypadá pes, zabavit. Kterého se klonoval. Takže tak vypadá... Jo, ten pes má 68 cm v kohoutku a váží kolem 70 kg. Mhm, no krásný. A to je ten, o kterém jsem mluvil. Tady si ukážeme, jak se zabaví doma, ne? To se mi zdá výborný. Že když se nudí, že se takhle zabaví. A spí tady. Ale... Se tam prostě prokousal. No. Ale vy to někde zmiňujete, že toho psa musíte zabavit, jinak on se zabaví sám. Tak u toho štěněte je nutný to zabavit. Na druhou stranu, pokud chováte psi, tak si všimněte 4měsíční štěně, pokud nebude mít absolutně vrnou povahu a uslyšíte ty zvuky hudby, nebo sál plný lidí tleskot, tak se nebude chovat tak jako... se chová aristokraty, tam budou panické reakce. No to je z toho vidíte i jako absolutně vyrovnanou povahu psa. Mm-hmm. Ne, ale že on se rád, jak si má úkoly a nějakou zábavu, a když mu nějakou nedáte, takže si najde něco sám. No to určitě, no. Jo. Kusování věcí, to je jeho velmi oblíbená činnost. No a asi to není úplně snadný na výchovu jako plemeno, ne? Vyžaduje velmi laskavý zacházení, jinak výchova... Tak co to znamená, jinak, že se na mě vrhne? Ne, ne. Tam, zvlášť u samců je nutné udělat to, aby skutečně byl od začátku veden, ale ne tím způsobem, jako že psa nesmíte, pokud děláte dobře výchovu, nikdy udeřit. Ten systém musí být udělaný maximálně na zvýšení hlasu a na druhou stranu musí přesně vědět, co má a co nemá dělat. Pak jsou diskuse o tom, jestli je to etický klonovat ty zvířata, co si o tom myslíte? Tak já myslím, že tady otázka etiky. Já zkusím vysvětlit stav v klonování. Řada lidí si klonuje toho psa, protože to je nejbližší přítel řady lidí a nesmíří se prostě s tím, že vše zemřel. To je jedna motivace, proč klonovat. Druhá je, že pokud vznikne křížení výjimečný jedinec, tak zopakovat to a mít křížení takové, které, i když křížíme špičkové psy, tak aby vznikl absolutně vynikající pes, je velmi malá pravděpodobnost. Jo. A právě to klonování umožňuje to, že zachovává se genom toho špičkového jedince. No a co si myslíte o klonování lidí? Tak klonování lidí řada států preventivně zakázala, protože politici si přečetli takové ty ty populární knihy o klonování, kteří psali autoři, kteří to moc nerozumí a vždycky to končilo špatně. Uh-huh. Já neznám jedinou, kterou by to v těchto románech končilo dobře. No a potom si řekli, tak jako nějaký riziko tam vidíme, nerozumíme tomu a kdo nic nedělá, tak nic neskazí. Tak to, no, tak to radši zakážeme. No. Jinak myslím si, že je otázkou doby, ne jestli klonovat lidi, ale otázkou doby kdy. Jo. Protože když vezmeme konkrétní případy, třeba představte si situaci, že rodiče přijdou o dvouleté dítě tragickým úrazem. Situace, pokud by klonování bylo povoleno, tak to dítě lze nahradit a bude úplně stejné. No počkejte, ale to by mohlo vést tomu, že by si ty děti udělali rovnou dvě? Ano, tak jako jednovaječná dvojčata jsou klony. No, takže to, aha. Jestli máte jednovaječné dvojče, tak to skutečně je i klon. No, ale nezmění to vztah k dětem? A nebo k lidem? No, já nevím, to jsou filozofické otázky. Ne, to se tak jenom ptám, jako... Já si myslím, že ne, že já myslím, že kdyby se nabídlo... Porazilo ho auto. Fakt, no tak uděláme další, no. No.
A máte ještě některý zvířata tak rád jako psi? Víte co, jak mám rád všechny zvířata. Jo. Takže tam... No spíš... proto máte tu zoologickou. Přesně tak. A to já se tam musím podívat, já tam nikdy nebyl, já ani nevěděl, že ji tam máte. Jste zván? No. Dejte vědět. Ještě vám otevřeme výběhy a voliéry. Jakože na mě můžou vyběhnout? Tak, tady máme tygry. Velmi správně. Některý necháme i vyběhnout. No to bych ale byl nějakou ušelem. Ale tygra, my máme hrozně hodnýho tygra, ale jako no. S ním to neskoušíme. To je nejhodnější tygra ve střední Evropě, ale... Jo, no, jak jste na to přišel? No já jsem těch tygrů hodně viděl. Jo, no. Tenhle hodňoučky, jo. Ten přijde takhle mřížím, nechá se podrbat, ale to smí dělat jen ošetřovatele nebo já. Jo. A návštěvníci nesmí, že to neodpovídá. No to já vím. Pravidlu fungování zoologické zahrady, ale někdy dejte vědět a zastavte se. No to určitě. A jak dlouho jste ji budoval? No, jste ji nějak zachraňoval vlastně? Já jsem ji, to byl takový hodně medializovaný. Zoo v Táboře byla jediná česká zoo, která zkrachovala asi za 100 let posledních. Jo. No. No a tam byla řada i v té době zajímavých zvířat, no ale v zcela zoufalých podmínkách. Já jsem původně neplánoval koupení zoologické zahrady, já jsem si tam měl původně koupit ary zelenokřídlé, které tam byly, a to byl druh, který jsem chtěl mít i, protože já zvířata jsem choval i dlouho předtím. No a když jsem viděl jako zoufalý stav zoologické zahrady, kde zvířata byla krmená naprosto nevhodně, některá nebyla krmená vůbec, kde nosálové, víte, jak je prá nosál? No, zhruba. No, tak ty tam běhali. Tak. To vždycky někdo řekne nos, sálema to a všichni. Tak ty tam tak volně pobíhali po zahradě. Nosálové, ty jako ty utekli. To děláme jeho. Někdy, no. No a jako první bylo rok... Bylo to hrozná jako no, situace. Já jsem... První rok to nebylo vůbec jednoduché, já tu zahradu řídím 10 let, myslím, že jsme ji změnili hodně, ale to bych neměl posuzovat já. No ale tak zachránil jste ji už jenom tím, že je dalších 10 let, jo? No, ale tak záleží, v jakých podmínkách ta zvířata jsou, jaké tam třeba zvířata máme. No, tak ono, to taky je takový komplikovaný proces těch výměn různých a toho, že jo? To je s evropskými zoologickými zahradami, někdy světovými. No. Možná v pozvánku pro zoologickou zahradu máme úplnou raritu bílého lva. Bílý chlů je v přírodě posledních 13 podle nadace, která je spravuje, a ve všech zoologických zahradách světa a soukromých chovech méně než 200. Jo. Jinak nejde o albinismus, ale leucismus, to je taky taková speciální mutace, která na rozdíl od albinismu nespůsobuje komplikace těm zvířatům. Zajímavý je, že když jste řekl bílýho lva, že jste se na mě nepodíval jako při nosálovi. Ale je to obdivuhodný. A stejně mě pořád hrozně dráždí, kolik toho stihnete. Máte na to nějaké vysvětlení, takový nejjednoduchý? No, asi možná v tom, že dělám práci, která mě baví, takže já práci nedělám jako práci. Já vím, ale vy děláte práci, která vás baví biologie, baví vás stavět byty, baví vás dělat zoologickou. Je to tak? No, a je něco, co by vás nebavilo? No, tak to nedělám. Evžen Korec. Tak. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno, těším se s vámi na shledanou, buď u televizních obrazovek, anebo v divadle Bez zábradlí, mějte se krásně. A teďko ještě Šimon Havelka nám zaspívá písničku. Falling sun, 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 falling sun.
zem.